Ahoj vespolek, zdravím a vítám u další informačky ze světa tanků. Dnes trošku stručněji. Od Ikibua nám vyšel video, kde vyšlo video, kde povídá o tom, co nás čeká další měsíc. Takže tu máme nějaké zkušenosti posádky na vrcholu stromu, polská linie těžkých tanků na 60. pčko. Uh, úterky budou uh, trošku, trošku bonusové, řekněme narozeninový speciál EU 11. A 14. dubna, k tomu se dneska ještě vrátíme. E, následně tady máme nějaký zrychlený postup, či patrně nějaké další bonusy a klasická zkušenostní horečka. E, takže tady v tom článečku nic moc nového, pokud si prohlídnete to video, který dostanete tež do popisku e, dolů a do prvního komentáře, respektive link na něj, tak se dozvíte, že nám začne velice záhy už příští týden frontová linie. To je první akce, která poběží, samozřejmě opět týden, takže zase bude šance získat nějaké ty žetonky a být o něco blíž tanku. Další věc, která nám začne, je, jak jsem říkal, ten narozeninový speciál EU serveru a to respektive přihlásit se můžete už teď, tady kliknutím na toto tlačítko, ale samotný my se začnou až třetího. Když na to, to kliknete, tak budete na takovýhle stránce. Uh, Bohužel akce je trošku více monetizovaná, můžete si kupovat zlaté koblížky a získat nějaký odměny navíc, ale hádám, to tedy nikoho na extra nezajímá. Uh, co z toho můžete vytáhnout? Vytáhnout z toho můžete nějaký dny prémka, uh, podle toho, kolik uh, získáte uh, dortíků, respektive kolik misí splníte, tak jeden, dva nebo tři dny prémka. Pokud budete plnit pilně, tak univerzální výcvikový manuál, takový je ten nejlepší pro posádku, což už se vyplatí na to každý den vlítnout. Pokud vás zajímá, co tam je za mise, tak s Daily Bombs vám dám tady tu stránku do odkazu, kde je přesně rozepsáno, co bude který den mise. Takže tisíc základních zkušeností v libovolném počtu bitev, 15 damáš a v podstatě vyhrát dvě bitvy, možná bude trošku těžší, to je pravda. Nicméně ty mise se opakují pořád kolečka, takže nic složitého prostě prostým hraním, odjetím si pár dvojnásobků jdou splnit a získáte přihlášením na týhle, tomhle tlačítku nějaký ty bonusy navíc. Co nám začne už zítra? na apríla je další Tank Rewards. Tady v košíčku sice je SU100Y, ale to nemusí znamenat, že bude jednou z odměn. Nepodařilo se mi takhle narychlo vypátrat, co tam vlastně za odměny bude. Takže zítra mrkněte na Tank Rewards, link dole pod videem a koukněte, co že to vlastně máme dělat a co za to dostaneme. Na Heat News byl klasický doktorův nedělní koutek, kde se věnuje jednak posádce 2.0, což mě připomíná, že na posádku a vybavení 2.0 jsem vám slíbil video a zkusím ho udělat, doufám, že přes víkend, ale nebudu to slibovat, teď toho času moc není. Dál se věnuje tomu, co je na veřejném testu, čiže i rebalancu vozidel a tak dále a na super testu. E, Což je docela obsáhlé, takže link dole pod videem můžete si počíst. E, pokud vás zaujaly minulý půcle, tak teď tady máme jednoho krásného leoparda jako skládačku. Opět dostanete link, můžete si pohrát. A představení e, klanu JLT, Uh, trošku humorné, no pokud vás to zajímá, či si o jiných klanech, tak opět dostanete link dolů do popisku videa. Samozřejmě tam bude i link na Heat News, Facebookovou stránku, kde určitě rádi odebí vaše sledování oceníme. Tak, teď už jenom stručně k dalším novinkám. Říkali jsme si, že na supertestu je STRVK, čiže ta složenina švédská z podvozku Kranvágnu a věže Centuriona. V další iteraci, v dalším kole zkoušek proběhly nějaké drobné změny ve směs, když to ze zestručním, co se týká děla, tak ty parametry byly zhoršený, včetně poškození za minutu a tak podobně. Oproti tomu dostal trošku více rychlosti vpřed, až 55 km za hodinu a maličko větší dohled. Takže balancují, balancují, uvidíme v jakém stavu ve finále přijde na živý server. Tenhle článeček v ruštině se věnuje tomu, že přesně před rokem, na Apríla, jsme tu měli Vod Classic. A poslední věta mě trošku zarmoutila, protože říká v podstatě, že Vod Classic letos v tomto termínu nemáme čekat. Takže pokud jste se těšili na April, ale že si zahrajeme nějakou starou verzi, tak prozatím to vypadá, že pravděpodobně ne. Uh, možná někdy později, ale nevím, jak si ty věty z toho streamu vývojáři uh, vysvětlit. Uh, každopádně uh, od klasik teď na apríla nebude. Každopádně koukněte zítra na hitnou stránky, je tam speciální článeček právě ke zítřejšímu datu. Jinak kromě toho, že se Wargaming právnicky fackuje s bývalým svým vlastním týmem, který pracoval na mobilní verzi od Blitz se a vyhrává teda Wargaming v tomto fackování, se to zas tak moc neděje, takže se už jenom ve stručnosti rozloučíme jednak obrázkama. IS4 vám tu nabídnu, když je na tom super testu po masivním zlepšení. Objekt 277, jeho současného kolegu a videa, v stran videí Marty dokončil svoji sérii o jeho doporučeních, kam jezdit na mapách. Poslední díl právě vyšel, takže se můžete mrknout. Já osobně neúplně úplně se vším souhlasím, a což je naprosto v pořádku, ale je to Martyho pohled. Koukněte, jsou tam určitě zajímavé pozice popsané a postupy. Super kravaťák vydal svůj názor na to, co se teď děje na test serveru v 1.9. stranu všech těch velkých změn, takže pokud vás zajímá ještě další názory, ten jeho je hodně dobrý a má to hezky okecaný, hezky zdůvodněný a pomaličku se nám, vr... no nevím jak vrací, ale občas se ozve gotvy, tak si dovolím na něj upozornit. Takže tady máme videa tří velkých legend <laughs> v odkazech a jeho replay s Leopardem na týru 9 na dálnici určitě stojí za skouknutí. To je vážní přátelé, ode mě pro dnešek všecko, mějte se moc krásně, hrajte si, dávejte na sebe pozor a já jdu něco kutit, ať pro vás taky na ten zítřek něco mám, ale nevím, nevím jestli to stihnu, budu se snažit každopádně, zatím se mějte moc krásně, pápa, nějaký ten like, komentář, sdílení a tak podobně určitě potěší.